Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Johnny Priorino. No a já vás vítám ve třetím, čtvrtém, pátém, už úplně nevnímám, co je za den, ale dneska už odjíždíme, takže tady ještě poslední hodinka, dvě v Estrelu. Pokoj už jsme odevzdali, máme tady všechno sebou, dneska jsme si byli vybrat akorát ceny, které vám teda můžu ukázat tady. Bam, fotku, teďka je u sebe nemám, máme bagle, které máme vevnitř, tak se na ně můžeme potom podívat, ale koupil jsem si prostě Mimikyu plaší, potom ještě něco, to je ale tajemství, to vám nemůžu ukázat, no a potom dva japonské boostry z nové sady, která u nás ještě ani nevyšla, vyšla jenom v Japonsku, tak to bude docela sranda, a ještě fosilového japonského holo aerodactyla, jo, takže prostě masakr, samozřejmě Facebook, Instagram, tam to všechno je, ty fotky a tak dále. No a teďka už je tady fakt klid, odehrávají se jenom v finále. No a úplně výborné na tom je, že ve finále juniorů je Slovák a Čech. Prostě junioři se dostali do finále Slovák a Čech, což je úplně největší mazec. No tak teďka se to myslím zrovna hraje, tak budeme možná nějak informovat, vy to samozřejmě už budete dávno vědět ve chvíli, kdy se koukáte na tohleto video, ale prostě úplně drsné, CZSK Grand Finale juniorů. No a dneska se hrajou všechny ty Grand Finale jako top jedničky, no. Co víc tak nějak říct, my budeme rozbalovat ještě nějaké boxíky. Michal si koupil Aloan Marowak box a ještě nějaký Detektiv Pikachu, tak to třeba ve vlaku rozbalíme, tak to bude takové funny. Takže dneska bude ještě opening a tak dále, a tak dále. No legendy, bylo to krásné, všechno nám končí a my za hodinku utíkáme na vlak. No, tak už jenom tak na telefon, tady na nádru, už za 10 minut nám to jde, dokonce za 5, a potom už jdeme pěkně z Německa pryč. Legendy, já vím, vypadám úplně hrozně, to je v pohodě, ale jsme v Česku, žijem. No, měli jsme asi 40 minut volného času, tak jsme naskočili do Mekáče, dobrý, aspoň jsme se trošku najedli, no ale... Co jsem čuměl, to si děláte prdel, ne? Pražský Mekáči nemají normální slámky, nevím, jak se tomu říká, slámka. A to je normálně z papíru. Tak říkám, tak jako sorry, tohle to používat fakt nebudu, radši jsem to pil normálně. To je fakt mazec. Říkám, to musím natočit na video, to mě nikdo v Ostravě neuvěří, že tady mají papírové slánky. A ty mě máš kopnout třikrát do nohy, až o tom budu mluvit a máš mi něco připomenout. A nevím co. Jo! Recyklované flašky v Německu. Normálně v Německu mají zálohu na plechovky a na petky. To jsem normálně čuměl jak puk. Dobré, tak jsme šli do Lidlu, vraceli jsme tam ty petky, vraceli jsme tam ty plechovky a měli jsme i dvě jako sklinky, ale to nebylo vratné. Sklo nebylo vratné, hlavně, že pojebaný plast a plechovky, jo. No, něco jsem vám tady chtěl natočit s Pokémon GO z Česka, ale ani to nemám zapnutý. Protože pomaličku, ale jistě už odpadám a to nás ještě čeká velký opening ve vlaku. Abych si dal zase kafe. Tak jo, nám to jede asi za 15 minut, tak naskočíme do vlaku a ať už jsme v Ostravě, odpadnem! A nesu suvenír. Už musím zaklepat, furt mám, vezu do Ostravy, říkám, protože mi to nikdo neuvěří. Papírové brčko, ale už sedíme teda ve vlaku, už je největší pohoda a teďka máme před sebou 3 hodinky plné pohody, no a už máme tortiček, takže paní Praje už má všechno, co potřebuje. Dokonce jsme dostali i vodu a musíme hlavně teďka otevřít ještě nějaké dárečky, které jsme si nakoupili, než jsme vyjeli z Německa. Já jsem si teda
Tam koupil toho, už jste viděli na Instagramu, ale musím vám to ukázat ještě na videa. Já jsem si koupil tady Mimikyu! Mimikyu! Jej! Plyšáka, ať mám nějakýho do videí nebo něco takového. Takže tohle to je, dámy a pánové, maskot našeho kanálu. Tak můžete třeba vymyslet jméno nebo něco takového, ale máme maskota, jo? Gengara máme na čepce, tak máme už Mimikyu a i jako plyšáka. Tak jako tak, ještě jsem si koupil nějaký japonský boostry a ze strany jeden team up německý, ať mám vzpomínku. No, to budeme rozbalovat dál až doma, až později, až si trošku přijedu domů, pohodička, klidek. No ale, co si Michal koupil, co si dneska rozbalíme, Marvak GX. On jsou dobré karty, tam je akorát jeden XY booster, jinak tři hratelné. Ještě tam team up, prostě dva boostry a ten vypadá tež mega dobře, takže to si Michal dobře vybral, tomu schvaluju. No a potom ještě rozhodoval co dál, tak jsme vybrali detektiva Pikachu, protože právě chybí tady Pikachu do sbírky, tak hnedka aspoň tradenu jednoho. A co ti teda chybí? Je to a detektiv Pikachu, ale nepromluvím. Jo, ne tady tenhle, ten ještě jiný, takže jsou tam jenom dva boostry? Jeden je starý. Takže tady detektiv Pikachu, tady Ditto, jo, držíme palce. K tomu se dostaneme za chviličku, akorát Praja dojí, prosím, svůj krásný, dobrý bublinkový dort, nebo co to je. No, ještě jsem vám chtěl ukázat tu zářící Altariu. Tak tady ji máme. Úplně nádherná japonská Shining Altaria. Jo, jako tady to nejde úplně vidět, tak na tom foťáku, ale v reálu ta vypadá úplně nádherně, jak se to točí tohle, jako pěkně vymazlená kartička, no. Takže jak jsme vám slíbili, máme tady teďka ten Alolan Marowak GX Box a detektiv Pikachu. Tak, pusť se do toho. Těžká robota. Ano. Těžká robota robotníka. Tak, výborně. A víte, proč to otvíráme jako první, bo potřebujeme album, někam ty karty musíme dávat. Tak, výborně. Ty jsi tam chtěl dát rovnou ty japonské, že? Ano, aspoň dáme. Tak, ústřiky, nice. Jo, ještě mince tam je, že? Ano. Kaš. Tak, tady máme Pikachuovskou minci. A ne, doopravdy to není prdel, je to jeho čepka. A poprájou. Jej, poprájou, detektiv Pikachu. Děkuju, do sbírky! Nice. Tak, čím teda začínáme? Morning Shadow, klasika Shadow. A ona teďka bude rotovat, ne, si říkal? Jo. Hmm. Takže teďka jenom tak asi jedno, co tam otevřem. No, a neotevřem tam vůbec nic. A čtyři? Jo. Tak pohodě, rychle to proleď. Nič. Dobré, pěkně. Co teďka bude hrát? Chvilku, než to odrotuje, no, Kaive. Fajne, nic, Inkey, Duskull, Wishful Button, to se teď hraje občas. Elkanrk. Terero, jo. Co to je za chuja? Ty se mě děláš, prdelo. Už máme? Děkujem. Tak, konečně už nám došla třetí bohemka, můžeme si bouchnout šampaňské. Tak, Lycanroc, teda ten je úplně, ale úplně na hovno, jako. A má pěkný obrazek. To je jako, když nevíš, co říct o kartě, pochval tomu obrazek. Ale Wishful Button Reverse, jako proč ne, že? Tak, teďka tady máme, ale pořád ne. Nice. Snubbull mám z Meredisteri Go. Psyduck toho máme všichni. Všechno máme všichni, a i Charmandru máme 150. $15. Třetí už. No, já mám dva, ty máš tři? No. Teďka už tři? No. Ne, už mám zpátky 28 jednoho. Tak jako, není to ani Ditto, není to ani detektiv Pikachu, ale za toho Charizarda si ty Ditta vyměníš tak jako 4. Ne-li víc. No má 8 Ditto. 8 Ditto? Za jednoho Charizarda? Ne, 8 euro má Ditto. Fakt? No, že není hratelný. No ale tam ho prodávali za 4 v Německu. 8 tam byl všude. Tak dobré. Magikarpis. To nechcem, dalšího Charmandra tež ne. Morelul. Nice. Baby, já se raduju pro sebe, ale škoda, promiň, já jsem ti držel palce. Ej, tak se nepodařilo. Detektiv Pikachu a Ditto. Ditto nebyl, no. Já jako kdybych měl dva, tak jako ti ho hnedka tradenu, klidně i za toho detektiva Pikachu, ale mám jednoho prostě. A chci to zkompletovat celý. A jinak to je za týden ten detektiv Pikachu? Nebo za dva? Už by teďka nikdy, ne? No právě, 6. 8. myslím. No tak to je za dva týdny. Masakr!
Půjdu s vysačkama do kina. Jo. Dáme si pikachuovské vysačky, čepičky a půjdeme všichni na výpravu, ty vole, s kachňátkama. Legendy mé, dokud máme nějaké světlo, jdeme teda ještě na Alohan Marovak GX Box. Tak do toho, Míšo. Rozjet to, no tak dobré, no. Trhej. Já si to schovávám ty boxy a on tady Marovakovi urve hlavu, no. Směřit se dříve. Okay, takže tak. To tam. Mezi boží žálí velkého. Alohan Marovak GX. Kurz Bory, takže. If this Pokémon is your active Pokémon and is damaged by opponent's attacks, even if the Pokémon is knocked out, the opponent is confused. Takže v podstatě, když do něho kdykoliv zautočíš, tak seš confused. Což je jako zajímavý. Ten útok za 90 a burny úplně na hovno. A GX útok, Lost Boomerang, ztracený boomerang. Já jsem se dneska v RegioJetu díval na ten, na Suicide Squad, tak tam byl tež Boomerang Man. Ale tenhle ten útok dává 50 damage do dvou oponentových Pokémonů. A pokud je zabije, hodí se těch Pokémoni i ze všema kartami, které jsou k ní atečnuté, přidělené do zóny. Já bych řekl, že tady na tomhle tom zvířátku je nejlepší ta Paura a ten obrázek. Jo. Paura face, dobrá. A to je hezký. Taká mega karta s pěkným artem. Fajné. Ty vole, hej, ty mi dáváš tolik věcí, furt to si nech, a já ti to potom jak budu splacet. Jak? A to ty všude dávám Vojtovi, to vždycky rozdávám ty velké karty. Mě se to nechce uchovávat. Tak dobré, tak pcha, já pcha jsem dostal nového Alohan Marovaka. Počkej, ty už to vyndal všechno? Ano. Co tam bylo? Tam nebyla mince? Ne, jenom. Jaj. A boostry. Máme 4 boostry a ještě teda tam byl samozřejmě ten Alohan Marovak v malé formě, hratelný. Dostal jsem svěřené, že ten XY, který už není funkční, tak můžu otevřít. No, ale já se s tím normálně dneska nebudu srát, protože už jsem nasraný. Ježíš, kód? Tak. Dobré. Je, tak jsem to špatně zamíchal. Ale jako ten... ten vypadá hezky jako... Obrazek má pěkný. Ale to je škaredý Mewtwo. Škaredý Mewtwo? To jsou dvě formy, ne? Mně přijde, že je právě úplně jako cool... Mega Mewtwo X, no? No, to je mega evoluce. Počkej, a on má Vanishing Strike ze dvě bojové? What? Takže co dělá tady Mega Mewtwo X? Dává za 150, když je tam Stadion, tak za 200. A žádný efekt rezistence nebo něco takového. Tak, hezké. A to škaredá forma. Je to škaredá forma. To je Mega Mewtwo X. Y-nový je pěknější. Y-nový má ten vějř na hlavě. Ne, ten je lepší jako. Ten vypadá jak v plavecké vestě. Tak, Vanillish. Vanil a Lish. Lízej vanilku, OK. Kvílava. Pincír, kterého má německého. Věděli jste, že pincír se německy řekne pincír? Oh my god. Taky dobrý som. Svinup. Ralts. Vidíš to, máš do těch svých Gardevoir, na, ber to. Ne, to nemám domů, ale to je rare. Hej, ale ta se hrála face, ne? To byla nejhranější karta asi. Ta tam měla i přijde kolem 5-6 dolarů. No, vidíš to. Vidíš to, to byl takový jako docela 10x lepší Oranguru. No. No, akorát Oranguru je basic, tohle to se muselo vyvíjet, že? A zase by to o něj silnější to bylo. Dobré. Tak, otvíraj kasino. Magnetonis. Dáme nějaký speedrun, Magnetonis, hupamala, vrouky, je tady Espure, je tady aj Honeč. Dámy a pánové, zavíráme to Noibatem, přišel aj Gible. No a po Giblovi, co vám budu povídat, přišel tady Snowbird. Samozřejmě Xurky na závěr, který je úplně na hovno, ale pojďme na další booster. To umí vůbec taky Xurky. Takže, your active Pokémon is now confused, let's go, dobré, chci. Give me the battle. Fire nebo Electric? Nevím. Fire je první. Heliosk, tak to jsem vyhrál. Jo. Dámy a pánové, vážení testující na... Jaký dámy a pánové, legendy moje, máme tady Sabrina Suggestion. Vůbec, nebudete nikdo poslouchat, ticho! Jo, výborně.
hlasovali s námi. No, my taky děkujeme. Díky moc, čau. Yeah, ladies and gentlemen, I po anglicku. Ladies and gentlemen, if you want, we have just now Torokat. And I'm opening a Pidgey and we have a Dratini, which is way better than the Daku. Dámy a pánové, držte můj hlubu, prosím. Asi o 20 minut opožděn a to s výlukový činností na trati. Toto no. Opoždění se jmenuje společnosti Regio, že to omlouváme a děkujeme za pochopení. Tak, to jsme yeah! pochopili. Tak, Paras, výborně, nejlepší karta. Grimeris. Ponyar, to jsem teďka měl, dívej, mám pony tu. Fucking pony tu, boys. Co tam máš ty, tam budeš mít něco lepšího, co? Geodude, no. Počkej. No, říkám, že máš něco lepšího, Goldak. Fakt? No vidíš to, takže co umí Aerodactyl? Your opponent is now confused. Jestliže máš nějakého, jo, jestliže ne... Nemáš. Nemáš GX a X Pokémona, tak dáš za 180 damage. Tak jak ta triple energie? Jo, s triple energie je to pěkné, ale mně se totiž líbí Pidgeotto to, který ti dává, že si můžeš dizat ty karty z vršku balíčku, polízanice, víš co, tak mě zajímá, co dělá velký Pidgeot. Nic? Virvind. Your opponent switch, aha. Your opponent puts their active Pokémon and all cards a touch... To není tak špatné. Co? Tam dáš triple energie, no a skupneš mu basica, jako attackera do ruky, kompletně celého. Basica jenom nebo? Ne, všechno, a celého aktiva prostě vezmeš a dáš mu do ruky. To je dolárka. No. No ale toho ne. A teď to má za triple energii. Jako OK, vím, že mě všichni zhejtujete, hej, právě to není dobrý, to se nebude hrát. Ale když by si hrál triple energie a náhodou by si hrál i na draw toho Pidgeotto, tak tam potom můžeš hodit prostě, hej, tak já vyvinu toho Pidgeotto, kterého mám jenom na draw, dám na něho triple energii a zamíchám ti Pikachu ze Kroma ze 7 energiem a choď se pojebat. No. Dobré. No, není dobré, co tady bylo nejlepší vůbec. Ne, tady. No, ten Mewtwo, Octillery. A to byl ten nejstarší booster, který už ho odrotovaný. Říkáš, že to vždycky bývá. Ej. No, bude to dneska ještě dlouhé. Už ne, už ne. Asi 50 minut a jsme doma. Já mám požitím 20 minut. Cursed body. Mě už asi za 50 minut budeme doma. Normálně nevěřím tomu, ale možná dorazíme do Ostravy i za světla, 8 hodin. Dneska to bylo super. Naštěstí teda všechny naše odměny si dovážíme domů teda celkem šikovně. A tady jsem dokonce vyfasoval GoFest plagát. Takže GoFest, ten... GoFest anniversary. Jo, to je pardon. Takže jej přežil. Sice je takový trošku pomačkaný, ale přežil v rámci mezi 8 hodinovou cestu. 9 hodin. 9? Dobře, tak 9. Ale co přežilo, furt mám to brčko. Normálně byste nevěřili. Ale už mám 2 dokonce. A protože to je taká bomba, kterou mi v Ostravě nikdo neuvěří, že jim to budu potřebovat ukázat. Dvakrát. A může to stačit do nosu? A mi tam odpusol? Jo, jako takové to... No, ne, pak počkej, to je... To se dělá tak, a? Počkej. Dívej, tak. Tak to uděláme. Vezmu brčko, jo, a... A! Kuzelník, jsem magič. Normálně kuzla mám. A znáte tady tenhle ten trik? Vezmeš a není. Dobré, že? Ty vole, zmizlo nám všechno. Je jedna průpiska, druhá průpiska, jsou to teda obojí dvojí brčka, to je zase jenom na zmatení. Zase uděláš. A nejsou, kde jsou? Je taky kouzelník, že? Magie střihu. No, tak jako tak, dámy a pánové, dneska to byla teda docela sranda. Už nám tady z toho trošku hrabe, protože už je to 4. den a po 7 hodinách tady sezení už nám trošku musí hrabat. Tak jo, teďka už fakt, mějte se moc krásně, píšte básně a jestli znáte někoho, kdo o tom ještě neví, tak mu řekněte, že v McDonaldu dávají nové papírové brčka, bo já tady z toho skápem. Tak se mějte krásně, teďka už fakt. Píšte básně a už ende. Čus, čau, zavíráme kasino, nazdar.